Robočí vložili. Mně to je úplně jasný. On to kouřili jsme tu. No, obýváku, že jo? No, byli jsme v kuchyni, no. I v obýváku. Já vás znám, vole. Ale přišel na to Zbíňa. Mě byl s Káťou Bovrlek, vole. Povrlek. No, buďte byli. Podbolek. Povrlek, ne povrlek. Tam Bovrlek. To je ono. To mě já... To je ono. Ty bys neudělal, to musíš tak být v obýváku, vole. Když tu nejde pustit. Já tě znám, vole. Jaký boty. Ale já to nemůžu rozbalit. Mark Engels. To není. To je můj rytmus. Já to počínám. Co to zase natáčí ty pičo? Na to ještě nikdo ještě Ale je nevěděl. to z té krabičky zbalený, ne? Hej, to je tady to. Já to rozbalený. To je... To je hustý. To je tohle. Tak to já to taky Co to je? To To je s nebudu těma kouřit. semi. No. To je hustý. Kurva, jsi tam nepřišel dřív, ty vole, tak to se jim zabíjá. Píčo. To je jako ráno to, ale. Ty vole, že jsi tam nepřišel dřív, musím snídat, vole, v pohodě. Ale to prdeli, jo.